vítám vás u dnešního videa, dneska je to se mnou. Eli. Tak, my jsme viděli Týnu, jak si dala fackovací challenge s repetnou neboli brusy, takže my jsme si řekli, že to natočíme taky. Takže mě se do toho nechce. Ale řekli jsme si to tak, to když už máme ten paralén, ano, tak ať něčemu je. Jsme si dali paralén. Aby to nebolelo. Reklama, víte co. Takže, jdeme dál. Tak, já nechci. A ten, kdo to vzá jako první, dáte do komentářů trest, který musí splnit, což budu já. Tak, počkej, neboj. Já se bojím. Au. Já myslím, že u toho smějete, takže uděláte tohle. Stále. Jo. Ale trochu pryč. Takže trest a rozkrutej, jo, protože ta poslední fotka docela vážně bolela, jo. Vidíte, mám červenou, teda, váž, počkejte. Už je červená, vidíte, červená jsem, čekat. Jo, teď je červená. Takže, strašně velký trest. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A odběr. Ano, a odběr samozřejmě, to musí dát. Nezapomeňte na ten odběr, to je takový tlačítko červený. Tam takhle kliknete a to tam je už. A dolů do komentářů pro mě teda ten trest. No, doufám, že nebude moc velký. Jo? A v příštím videu uděláme, že prostě otázky napišete do komentů. Napište do komentářů i nějaké otázky, protože... A my pak budeme vybírat. No, protože my nevíme, co potom točit. A ten fackovací challenge pořád dokud točit nebudeme. To teda Na ne. to zapomeňte. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, už jsem to říkala, takže ahoj!